Dámy a pánové, dnes opět nastal den, kdy všichni uvidí, zda Česká republika je demokratický stát. Zda Česká republika má poslance, když už ne vládu, kteří jsou schopni jednat v zájmu České republiky. Co je zájem České republiky? Co je náš národní neboli státní zájem? Je to svoboda a demokracie. Jsou to v zásadě myšlenky, z kterých vyrostla naše strana. A já se ptám, je zájmem České republiky, aby v okolí České republiky vyrostlo soustátí, které je svou podstatou nedemokratické? V žádném případě. Bohužel tímto soustátím je Evropská unie a nynější hlasování je, dá se říci, jednou z mála výjimek z pravidla, které říká, které v podstatě ukazuje, že minimálně 85 až 90% zákonů, které platí pro náš stát, již nepochází z přímé vůle poslanců tohoto státu. Jsou to zákony de facto diktované a pak téměř vlastně naprosto automaticky razítkované a schvalované v České republice dost ostudným způsobem oběma komorami parlamentu. Toto je výjimka. V čem? Ta dluhová smlouva, Evropský stabilizační mechanismus, má v zásadě posílit centralizaci a nedemokratické rozhodování, centralistické rozhodování menšiny nad většinou v Evropské unii. V tomto případě zatím v eurozóně, ale my se do eurozóny můžeme dostat v zásadě proti naší vůli hlasováním kvalifikovanou většinou členů eurozóny, protože bohužel přístupové smlouvě pořád platí, že Česká republika se zavazuje k přijetí eura. Kolega Mach zde zmínil, že máme možnost říci podmíněné ano tomuto rozhodnutí za předpokladu, že si vymíníme výjimku z přijetí eura. Ale já upozorňuji, že to není jediná možnost. Je tady také možnost říci ne a postavit se proti existenci dalšího nedemokratického sjednocování Evropy proti vůli občanů jednotlivých států. To je také možnost totiž. A já bych v zásadě byl pro tu první možnost, ale pochybuji, zda většina poslanců si uvědomuje svou historickou zodpovědnost a v zásadě povinnost k demokracii nejen v našem státě, ale k Evropě vůbec. Takže pokud poslanci nebudou mít dostatek odvahy se postavit za své voliče a budou souhlasit s tím, aby eurozóna přijala vlastně do primárního práva, to znamená do smlouvy Evropské unie, další utužování centralistické nadvlády nad evropskými demokraciemi, tak je to velmi smutné, je to vlastně zrada na jak státních zájmech České republiky, tak na zájmech existence demokracie v Evropě. Ale za této situace velmi smutné a vlastně zrádné situace ještě zbývá taková menší zrada. A sice možnost, ano, udělejte si to, ale nás laskavě vynechte, my v euru nechceme být. Pokud ani tuto svoji základní povinnost si poslanci neuvědomí a schválí tuto smlouvu bez té výjimky, která je nezbytná, za kterou se jednoznačně staví prezident republiky, potom budoucnosti nezbyde, než aby Česká republika z Evropské unie vystoupila. Děkuji.